střevíčko. Dopovídala jsem jedno video, ale furt mám čaj, tak mě napadlo, že vám ještě popovídám nějaký swapovací příběhy. Co mě tak napadlo, nevím, jestli to bude vtipný nebo záživný, nebo já nevím. Ale tak prostě mě napadlo už dřív, že bych vám mohla takhle o něčem povyprávět a třeba by vás to mohlo, jak se to říká za slovo, inspirovat, že by se taky mohli něco swapovat nebo tak. Takže jdem na to, co mě tak napadne. Tak třeba díky swapu jsem si získala přátelé nebo známí, to znamená, že vlastně s jednou kámoškou vlastně jsme se nějak jako přes ty swapy seznámili a vlastně jsme zjistili, že její jedna ženská, která chodila s ní na školu, tak učila mě na vožce. Což je jako vtipný, když pak takhle zjistíte ty vazby. Nicméně teď už jsme si dlouho nenapsali, že mě tak nějak naštvala, ale asi neví, že mě naštvala, ale to je na jiný povídání. A pak teda druhá kamarádka, s kterou normálně si povídáme, chodíme ven, má to děťátko, tak to jsme se taky potkali vlastně přes swap, protože jsme přišli k Lidlu a pršelo, takže jsme tam stáli prostě u jednoho paneláku jako pod tou stříškou, jak je před chodama. A čekali jsme, než jako to trošku ustane a prostě já jsem nějak kočárek, ona ale má teda o rok mladší dítě než já. Tak jako jestli nechcem se jako chvilku projít a takový, tak jsme si potom napsali a od té doby jako jsme chodili sem tam ven. Až teda se z nás dá říct, že jsme kamarádky. Potom teda ještě s jednou paní jsem xkrát měnila a to je taky prostě energická, optimistická šipá bytost, úplně neuvěřitelná energie, ne? Tak z toho jsem taky xkrát měnila. Takže to bych označila spíš jako známou, že zase jako povídali a tak. A vlastně na posledním swapu mě pozvala jako domů a povídali jsme si prostě, já nevím, asi třeba hodinu to uteklo, ani jsme nevěděli. A má taky jako dvě malé děti. A vlastně mě dohodila tu brigádu s těma, s tou grafikou. Takže vlastně přes ní mám práci, takže jí jako děkuju. A fakt si toho jako vážím, že konečně jsem se dokopala k tomu, co mě baví, co jsem vystudovala. A že to můžu jako dělat za peníze a tak. A že mě to baví, hlavně mě to baví dělat. Takže děkuju. Takže to jsou takový jako známý, co si jako tak uděláte. A i s nějakýma lidma už jsem jako víckrát měnila. A tak. A je to takový hezký, když vlastně jsem třeba měnila s jednou paní, ale jako na Barrandově. A pracuju úplně jako na druhé straně Prahy v podstatě. A ona tam přišla, ta paní, a opět, je, nejste to vy? A já teď úplně jsem nevěděla. No, že jsme měnili ty punčošky. A já, jo, vlastně, no jo, jenže ona, ta paní prostě předtím vyšla asi tak, jak byla doma, teď byla ještě jako nějaká namalovanější, upravenější, tak jsem ji na první dobrou nepoznala. Ale to pak takový hezký, že vlastně si takhle jako děláte nějaký známý a pokecáte si, je to hrozně fajn. I s nějakou paní jsem taky měnila, tak jsme si prostě popovídali, trošku jsme se prošli a bylo to takový jako super. No, a další zážitek třeba, no, to se mi stalo nedávno, že jsme měnili v metru, že jsem jí dávala nějaký, jo, jsem dávala, měnila jsem ty moje papírové věci a ty hodiny jsem si od paní brala. Takže jsme se měli sejít vlastně na jedné zastávce metra a ona žije jde směr Haje a říkám, jo, tak fajn, já taky prostě, ale jenom jednu zastávku a ta zastávka jako trvá 2 minuty. Jakoby ta jízda metrem na tu další, takže za 2 minuty jsme si tam teda vyměnili ty věci, řekli co a jak. Že to byla asi taková nejraritnější, nejzajímavější výměna jako v metru, co jakoby jsem ještě nedělala. Ale jednou jsem četla taky na
swapové skupině, takže jako pozor, tohle není můj zážitek, že nějaké dvě paní do Prahy, že měly právě se sejít někde a něco vyswapovat a že prostě jedna psala tý druhý, že se omlouvá, že se spozdí, že stojí v koloně v autobuse nebo co. A ta druhá jako, že taky a pak jako zjistil, že sedí ve stejném autobusu, takže to mi taky přijde úplně úžasný a hustý, že takový věci dějou. Tak teď se napiju. No ještě tam furt nějaký čaj máma, taky teplý, jo. Pak se mi teda třeba stalo takovej zvap, když jsme se stěhovali sem do tohle bytu. A paní se měla přijít pro... Myslím, že to bylo nafukovací, takový ten cvičící balon, co mi dala babička. A já jsem to dávala prostě na něco malého a domluvili jsme se tam na nějakým jednom dětským sprcháčku. A ona mi sem přikráčí s kyticí. Prostě moje puget kytice. A já říkám, jako, co to je, že jsme byli prostě domluvení na sprcháči. A ona, jo, ježíš, aha, no tak, tak já vám sem jako někoho pošlu s tím potom. Říkám, no to je... To je dobrý, že si jako už nemusíte, když jste mi dala tu kytici, nebo si nechte tu kytici, ona. No jako, že s tou kytici by nevěděla, co má dělat, nebo co. Takže já prostě jsem se jako stěhovala, vlastně jsme byli tady na té adrese, ale ještě jsem tady jako úplně nebydlela, protože jsem bydlela spíš tam a tady jsme to jako stěhovali ještě. Takže já jsem měla tady prostě v bytě kytici, kterou jsem se ani nemohla užít, protože jsem ji neviděla a pak mi chcípla, že jo. Takže to, tak no a pak jako samozřejmě ten nějakýho pána vyslala, tak mě prostě tady dal nějaký ty dětský jako kosmetiky, ještě nějaký další, co jsem ani nechtěla. Něco prostě bylo prošlýho, něco bylo od špatný značky, prostě Johnson & Johnson, já bych to jako asi nechtěla používat. To nemá dobrou reputaci, takže jsem to nechtěla používat. Takže to bylo takový jeden jako spíš nevydařených, ale vtipných, protože vlastně mi na tom moc nezáleželo, co ten míč něco dostanu, ale tak jako stalo se. A už mám teda 15% baterky. A úplně mě teď spatrá, jako myslela jsem, že mě napadne toho víc. A teď mě bylo, že nic nenapadá, že všechny swapy byly takový. Jo, nebo třeba jedna paní, jsme se domluvili na nějakém oblečení pro malou. A ona mě tam toho přibala ještě o strašně moc věcí víc. Takže to takový je takový výjimečnější. No a nebo co se teda zase stalo kiks mě, že jsem swapovala s paní nějaký víno. A to bylo jako víno, že co jsme se přijeli do toho bytu, tak oni nám tam zůstali nějaký lahve prostě s alkoholem. Prostě takhle jako nějaký víno. A jako mě nenapadlo, že by to bylo zkažený prostě víno, že vláhy, že to zkazí. Takže já jsem to prostě, jsme nepili, já jsem ještě jako kojila v tu dobu asi. Já jsem to prostě nabídla nějaký paní, ještě jako něco jsem jí k tomu dávala. A ona mi potom psala, že to víno bylo zkažené. A já říkám, jako pardon, prostě jako chtěla jsem jí koupit nějaký nový, ono, jako že ať to neřeším, ale prostě, že bylo zkažené, říkám, jako, že mě to mrzí, no, že jako jsme ho dostali a že jako nemůžu za to, že bylo zkažený úplně. Jsem to jako nevěděla, že jo. No, takže to byl takový kiks z mojí strany. A nevím, popovídáme si zase asi jindy, až mě zase něco napadne a budu mít náladu mluvit. Takže jdu dopít čajík, už to mám tak na jedno napití. S váma se loučím a zase si někdy popovídáme. A já teď udělám bláznivou věc a nabarvím si, jak vidíte, poslední moje vlasy. A teď se asi prostě jdu tady odbarvit a uvidíme, co se stane, protože tady mám všude šediny a nelíbí se mi to. Tak to zkusíme odbarvit a uvidíme. Buď bude projekt, a nebo to bude dobrý, nebo středně dobrý, nebo já nevím. Nebo pak myslím, že tam mám hnědou, tak když to bude katastrofa, tak na to hodím hnědou a bude. Tak jo, tak se s vámi loučím. Pa, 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 pa.